Červená kočka. Levo kroky. Je upřímou kočka. Dva tam jsou. A tak ty jde za nima. Hit. Pro mnou. Dead. A druhý vlevo. O, až se třetí hráč spole někde. Pak jsem dead. Možná jo, no. Načekal jsem, že už tam bude. Kde jsi zabil? Tady vlevo. Za těma schodama vlevo. No, a jako plat. To nebylo. To ti dva ze Slaughterhouse. Tohle. Ty stavy mi nepomáhají, to určitě nebude prostřelitelné ani z mojej strany. To... Můžu vidět, ty vole, to je... No, zapadl mě. Vlevo, barán. No, pojď mě. On měl taky moc, tak jsem říct, že... Dole, vlevo. Dole, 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 dole. Okej, okay, okej, okay, sorry, nevidím. Kde? Okay. Nice. Tak tam bunkr nebo něco až. Ta druhá plast. Ale to si tam střílí. S faringem tam někdo. Nožem ho tam dal, ty. Dobré, jestli bude obírat, tak zkusím. No, jestli s ním něco bude dělat. To je ta malá místnostka u hlavního skladu. Je. Ne, možná jde. Možná obírat, pojď, pojď. Ne, ona v pokleku tam. A nevím, jestli je sama, nebo kolik tam toho je.
Koky. Prosím tě. Ok. Podle mě. Jo, mezi náma, mezi náma. Má hit. Pet. Nice. No, na střeše plechové, kropy. Nebudu brát to klučko, které je tam uprostřed, no. Nepřijím před nama, ne? Jo, ne v tom, i flank. Odpravo běží tady po cestě. A to je zombík. Střílíme, až bude klačet, až bude klačet. Klačet. Tec. Yes. Oblevo někde. Ok. Jo, tady u mě. A hit, zatratím. Aha. Ano, pošlou doprava, to nevím, ale spíš zatím. Je zatím. Vylečil se. Dead. Nevím, ten jsme zabil byl úplně vlevo venku. Oni z dálky nějaké bušné věci. Vezme se. No, hodím umě. Co? Někdo po tobě střel. Já vím, to byl vpravo spíš, ale... Plus za teplotem, ne? Nice. Není vidět toho, kam jste mohli, sakr. Tak mi co vpravo jako se stalo. Yep. Hop, co stalo. Brána. Hit, dead. Dead, nice. Uf, to jsem potřeboval. Je tam druhý. Hit. Barák někde. Hit. Okay. V poli byl před barákem. Okay. Doleva možná šel. A nebo ho bude zvedat, nevím, kleknul si asi. A je tam furt někde u baraku. Ok, už nemám sekundy, jdu ven. Ustřelím do barilu. Jo, je v toho baraku, no. Dobrá, já mu zapalím kamoši, jestli najdu lampu. Malečka? On v poli možná. Furt ten barak někde. Ok. Teď už mám blesky, teď už... Pokateš. Dobrá, já dovolím, já to mám v tom baráku, no, v okně asi. Ne. Někde kousek od něho. Nevím kde, no. Možná střílíš skrz špír v okně, no. Já ho chci zapalit, ale... No, nevím, mám to. Nedaří se najít nic. Blesky jsou tam.
Ano, tak střím do okna, kdyby to nahoru. Jasné. Okej. Kde je tam, okej, super. Byl přebit. Za barák. Jo, běhal tam vzadu, za barákem, doleva. Hit. Doleva za barák běžel. A zim granát. Tam bližší baráček možná. Co dole asi? Kávo, no. Blbost, vlhit, sakr. Skočil dolů, má hit. Spark sem vpravo. A nahoře na dnu ještě. Ka, má hit. Ok, ale. Blízko? Jo, on tu. To víc dozadu. Hit. Do něčeho. A zjde. Hoře něco. Taky vevnitř. Zadbě ho dovnitř. Ok, beru samo. Lampu tam nemáš někde. Ano. Jo, tam druhý. Je vlevo, utíkám pryč. Nebo je daleko docela. Na střeše. Podle mě ještě jeden. To je další tým. Jop. Zabil jsem ho. Nice, tady jsou dva u toho skladu. Tady mám ještě jednoho. Druhý, dead. Nice. No headshot s tou pistolkou, debil nějaké. A kde je ten? Byli kolem toho baraku, možná už šli někam, jeden byl na střeše. Další dva? Jo. Jsou tam furt na 30, vlevo od skladu, tam jak jsme přišli. Jo. A nebo vevnitř jeden, dva. Jo. Ne, jsou tam dva. A close, má hit. Jeden dead. Dead, druhý. Nice. Je to pět. Je to ten z bounty, ne? Ty jsou nadal, jo? Tak ten utíká na most. Já nevím, kde je to bounty. To ono zvedl ho. Rozvedl, tu leží. Okay. Je přímo u něho, ne? Nebo pro... To jsou blesky, je za ním, tady pod ním někde. Okay. Kde je, sakra? Nezabil to? Asi ne. Byli dva, pod bok všude. The hell, kde? Jsem slepý. Tady, musí v tom baráku, v tom křáku přímo se do mnou. Thank you.